Dobrý den, vítejte u Jak ne na to. Dneska si ukážeme způsob, jak se zaručeně zbavit kocoviny. Já kocovinu dneska výjimečně nemám a nebudu předstírat, že ji mám. Je to ale způsob, který funguje. Je to od našich babiček, prababiček a jejich strýců. A je to i v mnoha knížkách. Tady David má dneska ale brutální kocovinu. Včera se brutálně ožral, zkouřil a svetoval. Co budeme potřebovat? Takže budeme potřebovat banán, cereální tyčinku, citron, čaj a na závěr pravou lososovou pomazánku. Ingredience jsme rozmixovali do kelímku a přidáme postiženému. Davide, prosím tě, napij se a ještě bych tě poprosil, aby si takhle mnul ucho. A teď má David takovou sračku, že mu je jeho kocovina úplně uprdele. A teď už víte, jak ne na to.